A upřímně, myslím si, že my v České republice moc mistrů světa v čemkoliv nemáme. Takže je to furt s mikem, ať už na příjezdu, do zatáčky nebo nebo, na tom, nebo pořád celý to kolo. No, ale prokladraha je vlastně anglicky speedway. speedway no. Takže máme jako Češi v tom, teori, nebo teoreticky bych v tom mohl mít docela slušný okay, okay. První dvě kola jsou dost kontaktní, kontaktní záležitost a, a kdyby mi to někdo řekl dva roky zpátky, tak tomu nebudu věřit. Myslím si, že usoudili, že ty dvě kola nebudou, nebudou tak drahé. Jaký to bylo jako vyrůstat ve vaší rodině speciálně? Bylo to těžký? Já to nemůžu říkat nahlas takhle, když se no, k to... něčemu zavazovat. <laughs>